Dobrý večer, právě teď začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. Každý den v roce máte možnost vyhrát hodně peněz a jinak tomu není ani dnes, 18. listopadu. Držím palce a pojďme losovat. Ve studiu také velmi rád vítám státní dozor a notáře. Jaké královské číslo dnes vylosujeme? Zatím je to ještě ve hvězdách, ale už je tady 55. 63. Dále 41. 42. Nechybí ani 3. 8. 52. Další míček nám přináší číslo 13. 38. Dnes také losujeme 30. A pojďme na druhý řádek. 36. 47. 65. 69. 78. 32. 44. Dále pak losujeme 58. 61. A ještě přidáme číslo 64. Je jasné, že teď už nás čeká vaše oblíbená hra Šance milion. A v ní losujeme 6 čísel. ...724 593. Hezký večer.